pá? Eli? Eli je venku. Eli se šla proběhnout. Eli. A řekni ahoj, babi. Jo. Ahoj, babi. Bába. No, ty jsi mi schoval boty. To se mi snad zdá. Co to říkáš? Co to říkáš? Blbá teta, jo? Blbá teta. Blbá. Brm, brm. To je brum, brum. To je medvídek. Nech mi to. To je moje. Moje. Vypal. To je moje, Daddy. Hele, tady točím. Hele, tady budeme spolu. Blbá. Blbá, jo, zase.